nového videa tady společně s Kuminem. Zdar. A dneska si ukážeme PvPčko na Nicecraftu. A teďkom tady je login, takže já to sopnu. Tak a jsme zpátky. Přeškrcili jsme login a vidíte, jak si mě zabili. A já tady mám ender chestu a tady menší výbavko. A mám tam jedno místečko, tak čím si ho zaplníme? Vidíte, brnění málo máme už, hrozně málo. Jenže já nevím, co tam dáme. Já si tam dám, kdyby náhodou, železný meč, kdyby náhodou zabili, což se asi zase stane. A já si dám fly, warp PvPčko. Mám tady vpravo, uprostřed můžete vidět peníze a online, status, a nahoře vpravo máme minimapku, což není cheat, ale takový mod. Tady jsem si označil warp PvPčko. Samozřejmě, že já vám dám Facebook a Skype do popisku videa. Okay. Jo. A ještě vám dám na tom, na Kuminovo to, jak bych, no, video, taky stejně jak rád, že jsem netočil já. A potom na jeho channel. Takže Jdeme proti sobě? já teď nevím, ale zkusíme někoho nalákat do PvPčka. Ono to jak když zabere, a někdo tady je v PvPčku, akorát že je v té zóně, tam u těch pavučin. No tam nejde zabít. Nevím. Jenom máš někde tady. Když jsi tady, ne, zkus do mě bouknout. Čeky. Já s nima uzavřu mír. Jsou v PvPčku, nespavím. Já nevím. Spam PvP. No. Ne, pozor, jde se to bylo ty zabít, to už nemá. Jo, jde. No, já vím, ale už vlastně si zapomněl, že bude. Taky speedhack. Já mám taky speedhack, ale nebudu ho zapínat. Nechci zbytečně dostat ban. Uzavírám stej se Super Patrikem míra. Ale má nějaký enchant meč. Nevím. Nejde. 80, Kdybyste viděli lagy, tak sorry, a kdyby náhodou menší kvalitu videjka. Nechápu, proč tady dávám takový okýnka, když tady se stejně zakázaný fly. No, ale to všichni flyují, že já jsem za to dostal 3krát. Tady znovu napíšem all warp PvPčkom. Nebude to jenom z Minecraftu, ale i z Counter-Strikeu, z MTAčka, z GTAčka, se slampka. Ze všech her, co prostě mám, takhle vám to řeknu. Počkej, já se musím dolognout, prostě. Nemůžu střečit. Tak asi žádný nemám. Jasně, 23.